Takže čau, já vás zdravím, tady je Felix. Zoko, to se ještě dlouho neviděl mě takhle. Kámo, bráško, pse, tohle je to největší, co můžu udělat pro tebe, a to je nahrát se. Takže já jsem tady od toho, abych se teďka nahrával, abych ze sebe vydal nějaký maximum, který tady mám, a udělal si dobře.